vítejte u dalšího vydání středočeského zpravodajského týdeníku. Dnes vám představíme unikátní policejní dron, připomeneme si lidickou tragédii a na Benešovsku navštívíme železniční den a burzu filantropie. Dobrý den. Parní lokomotivy, historické vagóny, ale také moderní železniční soupravy. To všechno a spoustu dalšího bylo k vidění na železničním dnu v Benešově. Kromě zábavy měla tato akce sloužit i k propagaci integrované dopravy. Železniční den na vlakovém nádraží v Benešově se konal poprvé, ale měl velké ambice. Prezentujeme nejenom stará vozidla, to znamená historické lokomotivy a motoráčky, ale snažíme se tady prezentovat nová moderní vozidla, které České dráhy již dneska provozují v některých regionech a které bychom chtěli nabídnout k provozování i středočeskému kraji. Myslím si, že tady je i vidět za námi ten novou soupravu, tak tam chceme v tomto trendu pozitivním pokračovat a nabídnout vlastně těm cestujícím co největší pohodlí. K pohodlí cestujících samozřejmě přispívá také integrace pražské a středočeské dopravy, která musí ale počítat i s tím, že některé tratě nejsou elektrifikované. Je tady moderní RegioShark, motorový vlak, který jezdí do Posázaví na tratě, kde není přiveden elektrický proud. Vlaky a obecně dopravní prostředky, které jezdí po kolejích a nestojí tak běžně v zácpách, jsou pro cestující stále přitažlivější. V současnosti jezdí ze středočeského kraje do Prahy za prací vlakem kolem 100 000 lidí. Když si člověk veme, že koeficient obsazenosti automobilu 1,2 až 1,3, tak vlastně ta železniční doprava ušetří 100 000 automobilů, což je neuvěřitelné číslo. Návštěvníci železničního dne v Benešově si mohli užít i bohatý doprovodný program a zhlédnout i výstavu věnovanou poslední cestě následníka rakousko-uherského trůnu Ferdinanda d'Este, která vedla právě z Benešova do Sarajeva, kde zahynul rukou atentátníka. Věra Dušková, televize Praha. Než vám nabídneme další reportáže, podívejte se s námi na přehled krátkých zpráv. Rozloha rodinného zábavního parku Miraculum v Milovicích by se mohla zdvojnásobit. Okolní pozemky ale patří městu a zastupitelé s jejich prodejem váhají. Středočeský kraj navýší základní kapitál Mladoboleslavské nemocnice o 40 milionů korun. Rozhodli o tom krajští radní, kteří chtějí tímto krokem stabilizovat kritickou finanční situaci nemocnice. Středočeský kraj a současná koalice Středočeského kraje chce zajistit lepší hospodaření Mladoboleslavské nemocnice tak, aby to vůbec nepocítili pacienti, tak, aby kvalitní péče byla v Mladoboleslavské nemocnici poskytována dál. Rozhodnutí musí ještě schválit středočeští zastupitelé. Parkování v Praze bude pro Středočechy opět složitější. V některých městských částech budou muset používat parkovací kotouče. Městská policie podle nich bude kontrolovat dobu stání. Příbramští státní policisté mají k dispozici dva bezpilotní prostředky s názvem Brus. Tyto drony budou dohlížet především na chráněnou krajinou oblast Brdy. Mohou být ale zapojeny také do mimořádných akcí. Vůbec poprvé se stanou bezpilotní letouny součástí vybavení policie. Tuto výsadu budou mít policisté z Příbramy, kteří drony s názvem Brus už několik měsíců zkoušejí. Speciální jsou ty drony vůbec konstrukcí, která byla původně pro armádu, takže ty drony jsou jednak z většiny z českých komponentů a za druhé veškerý software je vyrobený vlastně v tom vojenském technickém ústavu. Řízení samotné se provádí řídící stanicí, která je v podstatě jejím základem, je tablet, ovládá se to pokročilým systémem řízení přes mapové podklady. Dron je osazen HD kamerou a termokamerou, navíc má záchranný padákový systém, doba letu je 40 minut, ale máme dva drony a náhradní akumulátory a jinak ten dron dokáže vyhodnotit, pokud mu dochází energie ve zdroji, tak se vlastně vrátí na původní místo. Středočeští policisté mají k dispozici dva tyto bezpilotní drony. Ty budou hlídat především chráněnou krajinou oblast Brdy. Hlavně se zaměříme na nelegální skládky odpadů, nelegální těžbu dřeva, režim vjezdu do HKO Brdy a samozřejmě pokud bude potřeba k záchraně života a podobně, tak v rámci pátracích akcí. Cena bezpilotních letounů byla 2 miliony korun a pro policisty z Příbramy je nakoupil Středočeský kraj. Vedení kraje počítá s využitím dronů i při mimořádných situacích, a to na celém území kraje. Předpokládáme, že bude nasazován právě v krizových situacích, kdy my jsme nuceni svolat bezpečnostní radu a tu krizovou situaci řešit. Takže to může být při povodních, při požárech, hromadných nehodách a tak dále. Středočeský kraj chystá i další bezpečnostní opatření.
třeba nákup mobilních vah, které by pomohly v boji s přetíženými kamiony. Lukáš Kubát, Televize Praha. Před 75 lety se stala středočeská obec Lidice terčem pomsty nacistů za atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Celá vesnice byla srovnána se zemí, muži postříleni, ženy a děti odvlečeny. Vzpomínka na toto nelidské zvěrstvo je stále živá. 10. června 2017 si svět připomíná 75. výročí od vypálení Lidic. Muži byli všichni, kteří byli starší 16 let, tak byli postaveni před zeď Horákova statku a zastřeleni. Celkem přišlo o život 340 lidických obyvatel. Z původních 105 dětí přežilo jen 17, konkrétně ty, které byly vybrány na poněmčení. 12 jich je stále naživu. Vlastně člověk v tom neustále žije. Když přijdu do toho parku a sejdu dolů do toho pietního území, tak jsem doma. Málo kdo si dovede představit situaci, kdy k vám v noci vrazí ozbrojenci a vyženou vás z vašeho domu, ve kterém jste odjakživa vyrůstali. Začíná nás řvát, to jejich los, že se musíme honem oblíknout a prostě opustit ten dům. My jsme nevěděli proč, my jsme plakali samozřejmě, naříkali jsme a nakonec teda jsme museli z toho domu jít. A to je okamžik, který se vám, jak jsem říkala, vrývá do paměti a na který nikdy do konce života nezapomenu. Že to byl okamžik, kdy jsem musela opustit domov, kde jsem prožila teda krásné dětství, kde jsem byla se svými rodiči, s babičkou a s bratrem. Na samém počátku této tragédie stála operace Anthropoid, atentát na Reinharda Heydricha. Bylo nutné najít co možná nejdříve viníky. A i sebemenší záminka mohla posloužit k tomu, aby odplata byla vykonána, a tak se stalo. Území Starých Lidic bylo prohlášeno národní kulturní památkou. Navštívit tu lze muzeum se stálou expozicí, které tuto tragédii připomíná. Nela Štefanová, Televize Praha. Neziskové organizace v Benešově prezentovaly své projekty na burze filantropie. Její organizátoři pomáhají dobročinným spolkům nalézat finanční prostředky od donátorů ze soukromého i veřejného prostoru. Představit projekt veřejnosti a sponzorům, tedy přesněji donátorům, a získat tak jejich pomoc. To je úkolem neziskové organizace na burze filantropie. V Benešově se tato akce konala už po druhé. V druhém ročníku burzy filantropie se nám sešlo 12 projektů, za což jsme velmi rádi, protože je to nárůst oproti prvnímu ročníku, kde jsme měli 9 projektů. V loňském roce se tady vybralo 212 tisíc, možná, že samozřejmě v tom velkém prostoru, který spravujeme, se to zdá málo, ale když se to bude dít lokálně v každém městě, tak ten přínos bude veliký. Jakákoliv takováto činnost, bohužel, je určitě podporovaná i všemi zastupiteli Středočeského kraje. Projekty nejprve procházejí internetovým hlasováním veřejnosti a ty, které se dostanou do finále, se pak prezentují donátorům. Všemi 10 veřejnost hlasovala pro projekt s názvem Kůň jako lék, určený handicapovaným dětem. Na prezentaci do Benešova dorazil skutečně silný a duševně vyrovnaný tým. Pořád se pídělku do zádu. Ještě kousek. Tak bacha, máš tam ocas? Tak, ocas. A slaňujem. Posílil všechny svaly, jak na břiše, tak na zádech. Je prostě jako rovnější. Srovná mu to úplně úžasně záda a hlavně je neskonale šťastný. Kůň může léčit i vozíčkáře, ale ti potřebují zvláštní pomůcku. Žádáme vlastně burzu filantropie o peníze na výrobu rampy. Máme tam zatím schůdky se zábradlím, ale je to jenom pro děti, které chodí, ale ne pro děti, které potřebují tam najet na vozíčku. Burza filantropie se jistě brzy rozšíří i do dalších měst. První na řadě má být město Mělník. Věra Dušková, Televize Praha. Středočeské noviny se s vámi loučí. Mějte hezký den a brzy na viděnou.